příklad. A máš neštací. Ty vole, jsi schodá brýle, jo? Co zkoušíš, vole? Jak se nebyla? Martino, vrať se. Na záchod. Jako jsi mě zbudila. Chceš pěstí? No, čau. Jdi do zkoušky. Já nemůžu, já mám hodinu. Pustil jsi mě udělal. Hej, pustil jsi. Počkej na telefonu. Cože? Ježiši. Ježiš, to jsi mi mohl říct potom. No dobře, ať vede. Pustil jsi mě? Jo, prosím tě. Jo, tak vede, čau. Byla světová válka, no tak to bylo jako, že válčili, jako, že tady byly ty tanky. No. A nevím, to bylo v roce 1900. Jdi domů! Já to vím! Vídu, mlč! 1900, ty už později. 1960? To bylo. Je tam to zabije. Nemám! Jdu na záchod! Tak holky, kdo máte s kroukou? Já. Cože mi byl úkol? Fakt jo. No, Evičko byl úkol. No a jako myslíte, že já mám čas udělat? Já jsem včera byla v Miláči. Pak jsem byla se svým klukem. Pak jsem se musela vyspat. Na to mám čas rád. Já bych jí dala úkoly, ne? Já mám ostatní vždycky. Jo. Ty abych si něco neměla. Ty máš na kruháči. Prosím tě, ty nezávidně tam na tyče nepustěj, ty. Já jsem na rozdíl od tebe. Ty nenažádej. Jsem sama můžu. Aspoň ty máš než rekreacie, tady nikoho to tady nezajímá. Jsi na tebe zavolal papík. Cože si zavoláš? Mýho papa. No, A já si na tebe zavolám mýho kluka. No, vypočítej mi příklad. A. A jak to asi vyčeš to nová místo? Já vím. Takže dobrý den. Postavíme se, když jsem přišla. Co? Dneska nechce. Vylikovičová, dej to z těch uší. To víš, jo. Chci vám představit vaši paní učitelku. Já neslyším. Nahlas. Jelikož to tady s vámi nejde vydržet, jo, tak vám představuji novou paní učitelku. Ne, my to se budeme. Je to Monika Bagárová. Jdeme, to znamená. Paní učitelku, moci se dá dozadu. Ahoj, zaský. Bude sledovat průběh hodiny. Jo. A já jsem vám slíbila test. Ty si napsal za Martinou. Tady píšem. Co to? Hej, ty máš sešit? Na půl, jo. Máš sešit? Nemám. Já mám nejlepší test. No tak. Nechápu, s ostatkami to nedala psát, nevím co, že? Já to obsadý papír. My máme matiku? Ano, máme matematiku, Kateřino. Asi. Oddělení A, oddělení B. Můžu být oddělení Z. Já jsem Z. Já jsem Z. Aby to tady sedělo pod nosem, tak já jsem B. Nevím, komu tykáš, Martino. Husy jsme spolu nepásli. No ještě ale pozor. Sešity. Jdeme do papír. Tak si vemeš papír a vlepíš si Ty vole, ti říkám, že mám papír, tak si vemeš papír. Pobavili jsme se. No, já vím, co já mám. Pospíchalová, vstaň a řekni mi něco o rozmnožování. Ty jsi vstála, tak bych vstala. Ne, asi. Ty vole, již mi trášal další polední. Takže řekni mi něco o rozmnožování. Rozmnožil co? Řekni mi něco o rozmnožování. Vím, no tak. Ježiš, taky řekni, prosím tě, co děláš večer a... Nemám skájet si svoje Tak projevy. třeba začíná takhle jako třeba v Sledicích. Mě nezajímá, kde to začíná. Ale zajímá. Ale kde zajímá. Ale kde to končí? Zabil. Enderová, něco ti nakreslím a ty mi řekneš, co to asi tak může být. Ale tak to dobrá typovačka. Takže sluníčko. Co to je? Taky boží. To je mít električka.
kronitá, ale bude rovná, že ano. Pospíchalová. Hlavně mi nepíš, že je to kolečko, jo? Ne, to třeba ne. Tak, já bych ti to malinko opravila, jo? Jo. Tohle se tam psát nebude, že jo? Do sešitu. A proč ne? Já už si to tam píšu, čekej. A není to vejce, ale vajíčko. Tvoje. Jak je to vejco? Vejco. Ticho tady bude. Já si to kreslím, jo? Když muž a žena chtějí počít dítě. Počí. Tak to dělala tolikrát. Já šuk, tam máš. Žena musí mít. Co? To jde tolikrát. Vajíčko. Ano. Jak já to chápe, ty Ne, já se rozumí. Spíchalová. Ale vás asi nemusí Vátanová, já jsem na ní úplně zapomněla. Hele. Spíchalová německá Filipovičová. Tak a dost. Dost. Jdi na chodbu. Jdi na chodbu. Já vykládám dál. Když Ty jsi zároveň. Filipovičová, může ti sdělit, že i ty pocházíš ze zárodu. Víš, takže já to mám tak jako, že Ukaž mi Prahu. Dej si čau. Prahu, jo. Ano, hledáš v Irsku a ve Francii. No. A. Se nevadí, kde hledá, hlavně se hledá. Já mám 2 Prahy. Nezajímá mě to. Ukaž mi Prahu. Já ji vidím odsud. Pospíchalová. Filipovičová, pojď ukázat Prahu. Musí pomoct. Já vím, kde Máš číst Pospíchalová. Na Švédsko. Těžko. Sedni si. Za 5. Filipovičová Prahu. No, to hledá. Že on nikdo nevíde. Ukaž mi Paříž. Nevím, na. Já vím. Tam je Rusko. Já vím. Mlč. Tak by mohli prdel. Ukaž mi České Budějovice. Tak to je nějaký ostrov. Tady ten. Přijde ti, že České Budějovice je ostrov. No, vlastně u Česka? Na Vltavě sídlí. To je co? Paní učitelko, vidíte to? Takovouhle třídu budete mít. Schovaj zase za pár let. Aha. Vidím, ale lehké to se mnou mít nebudou. Já... Zase na mě, hele, vidíš to sumo se blíží. Jak si myslíš? na mě. Je Co to chceš? Jak si myslíš, že učitelka ne? A ještě? Chceš ještě? Hej, vyhází to do ředitele. Teď se mi dáváš do ředitele. Máváš před ksichtem, vole. Pojď do ředitelny. Tak čekej. Knihu. Pospíchalová do ředitelny. Jdeme do ředitele, Tam je pan ředitel, co vlastně? No já si to s tím rozdej. Pospíchalová do ředitelny. Já to znám jako Roma. Taky mě budeš mít let. Hej, Eli, rozdej si to s tím ředitelem, nemáš? Jo, nemáš si keci. Teď mi pojďte do ředitelny. Tak mi otevři. Ale